Já vás vítám u dalšího týdenního vlogu. Já se vám dneska hlásím až večer po pracovním dni. Zkouším stáhnout tu barvu, zatím to teda jako nevypadá nadějně, co se týče té červené barvy, modrosti teda jako v pohodě. Ale zítra jdu do města, tak teoreticky bych si ještě dokoupila barvu, se kterou to stáhnu. Každopádně já se jdu pokusit, aby tohleto a tamto další spalo. A pravděpodobně se vám asi ozvu až ráno a uvidíme, jak to dopadne. My vás dneska zdravíme, hlasíme se vám z města. Jako proteinovka za 10 korun. Kámo, neber to. Kluci mají sušenky, tam se to vleze. BBčka plněný, tak si jdeme dát. Máme ještě hodinu čas, než nám pojede autobus. Protože teďka by nám vlastně jel jeden a za hodinu další. Jsou tam? Nejsou? Bude praženice lidi, jo? Uvidíte. Kde jsou ještě houby? Tady. Ne, samozřejmě, dělám si srandu, jo? Taková houba. Tak co, jsou tam ty kachny nebo ne? Ne. Ty trháš pro králíka? Je, ty jsi hodný. Tak, mini haul a Honzikovi se udělalo špatně, tak ho leží. Balíku dává maliny. No, vzala jsem tohle na zkoušku, jsem na to zvědavá. S čokoládou a jahodama. Ještě se domluvím, který vemu zítra na zkoušku, aby jsme ochutnali s tetou, možná vemu oboje. A jako tady to složení je opravdu šílený. Pár minut později Honzíkovi už je líp. A hlavní, proto jsem měla, tak tohle z toho, jinak kluci měli ty bebečka, to jste viděli, tyhle ty na mě, ty jsou hodně dobrý. A ještě jsme zkoušeli takhle tyhle ty snacky, kroužky s příchutí klobásy. Jim to padalo, ale za mě jako docela dobrý. A obrovský teda s měsíčkem lékařským zkoušíme, neměli ty naše. Baterky dvoje a schodila jsem sajovsku, ale našla jsem tuhle tu krásku, která slibuje zasvětlení až o 6 odstínů, měli ji tam ve slevě ze 79 na 39. Jako já už teďka nemám co ztratit, jo. Tak, takhle to dopadlo včera a oni totiž tu sajovsku tam vůbec neměli. Takže já jdu se na chvilku teďka odpočinout. A pak si budu vymyslet ještě nějaký oběd pozdní, protože mám ještě hlad. A udělám si kafe, protože bez něj ani ráno. Máma, s tebou je to jak na houpačce. Jo. Nechci si dát 20? Jo. Možná kdyby ses prospal, tak se ti udělá ještě líp. Jo. Je. Já vás dneska zdravím, máme už půl čtvrté skoro a tohle je moje první jídlo dneska. Jinak od rána jenom pracuju. Jsem uskočila do kuchyňky, dát si kafe a mám tady pití čokoládku. Ještě takovou jenom rychlou spruhu. A mám pocit, že to dneska vůbec neubývá.
kluci jako to dneska vyvádějí, to je masakr. Takže doufám, že tam neudělají teď nic, než si vypiju kafe, protože třeba prostě vypnout bez toho, aniž by mě někdo lakal s hlavou nebo něco hrálo a tak. Já jsem to sotva dořekla a nějaký dítě otevřelo dveře. Pustíme auta. Tak jsem si nakonec kafe musela vzít sem. Jak dlouho myslíte, že ten klid trval? Nebuďte naivní ani minutu. Jako byste byli v obraze, na tohle to koukají i moje děti. Pro člověka to nesnáší a somero je to utrpení. Můžete mě říct do háje, proč je jako taková kosa. Každopádně hádejte, co potřebují moje nožičky jako sůl. Ano, je to prikura, takže já si budu teďka na to vrhnout, pan s tou už dávno spí. No, potnička, večerní rutina a vymyslet si nějaký rychlý fit na zítra, který vám asi tak trochu nastíním, než se pro s váma pro dnešek rozloučím. A samozřejmě si musím ještě vymyslet nějakou večeři. Já vás dneska zdravím, hlasím se vám z města. Mám za sebou preventivní prohlídku, všechno v pořádku. A teď si dokoupit nějakou snídaní, vidím to na nějaký salát a rohlíky. Typická já, že jdu jenom pro rohlíky nějakou myslí tyčinku, jo. A já se nepoučím. Ještě něco pro ty dva. Tak, snídaně v trávě. Hádejte, kdo byl konečně v lékárně. A strana snídat, mám ještě půl hodiny čas, než mi pojede autobus. Jako to složení, masakr, ale ono, jak to bylo přelepené, jak jsem si to ani nemohla přečíst. No, pojďme si osladit život. Vypadá hezky. Jakože halo, protože to stalo nějakých 7 korun, tak je to jako dobrý. A jinak, hermelinový salát, 51 korun. Jakože halo. Aspoň vím, kde ho nemám příště kupovat. Jak jste viděli, Pavlík nám usnul. Honzíkovi je líp, tak si hraje v domečku. Vylezl nám Oskárek. No a takhle vypadá můj rychlý oběd. Tady někomu hrabe, někomu je pořád blbě. A mně chybí ještě box zabalit, takže směle do toho. Mami, Janík mě otravuje. Ahoj, pane. Ahoj, pane. Čtecí kroužek. A mně chybí ještě tohle. Trošku deštíček. Já mám hotovo. Jdu to tady pouklizet, pozbírat prádlo a už zalezu do baraku. Protože mě čekají inzeráty. Já jsem zkoušela nahrávat první díl úplně nové série, takže doufám, že se vám líbila, nebo líbí, bude líbit, kdo se ještě nedělal. Craft Award prostě jsem se rozhodla natáčet jenom tak, hrát to na mobilu a hrát to voďáke. Jo, já jsem prostě ten člověk, který musí být toho originálního. Tohle to nikdo nemá na české YouTube scéně. Nicméně můžete vidět zase, že jsem brutálně červená. A je to prostě baví. Tak jsem zvědala, jestli to bude bavit i některý z vás. Myslím si, že především mladší diváky. Protože jich tady mám jako dosádost. Někteří ani o tom nevíte. Nicméně pan Svodávno spí, já už to mám dneska akorát tak pokek. Takže pádím do koupelny a následně do postele a pro dnešek to bude všechno. What? Kámo, jsi živej? Já jsem živej. Nebo živá?
Ale akorát nešla vzít za ten zadek. Myslím, že to je samička. Nešla vzít za ten zadek, protože ono je to strašně kluzký. Tak, teď jste mohli vědět záchranu Brouka, chudek byl tak blbě na cestě. A já už si to štrádu za koukama a tím pánem vás i dneska zdravím. Koníci. Jinak dopoledne bylo takový pracovní, vařící. A už mám teda připravený balíčky na finální balíčky. Takže to mě čeká dodělat. Ta jedna brigáda, doufám, že nejpozději zítra. Pochybuji, že ještě dneska to stihnu dodělat. A pak na mě čeká ještě teda ta jedna. No. Tak, první letošní úroda Meruněk. A my jdeme už s klukama dom. No, tak pojď.